Tak přátelé, já se právě teď nacházím ve skutečném ráji. A víte, kde je ten ráj? V salonu u mojí kamarádky a kolegyně Janičky Havlatové. No Janičko, ahoj. Ahoj, se vidíme, já jsem tak ráda. Nemůžu tě popusinkovat, tak aspoň na dálku. Jasně, my jsme teď na těch onlinech spolu a tak dále, že? No Janičko, není tajemstvím, že ty jsi tanečnice bývalá stejně jako já, choreografka stejně jako já, herectví máme propojený spolu taky. Ty jsi navíc wellness specialistka, k tomu se za chviličku dostaneme. A teď nově, nebo pro posluchače a diváky určitě nově, seš autorka, scenaristka a autorka pohádek. A teď nejnovější audio kniha, to je pohádka jaká? Tak pohádka se jmenuje, nebo audio pohádka se jmenuje Prsten sněhového krále. A podílelo se na ní několik úžasných hereckých hlasů, za to jsem moc ráda, moc si toho vážím. Tak myslím, že se na ní těšíme a že není poslední, že jo? Ano, první ani poslední ano. Určitě. A nás dvě spojilo, no, co si budeme říkat, tak jednak ano. Naše profese, ano. Jsme kamarádky, přítelkyně, ale taky unikát. Ano. Novinka, kterou si vymyslela ty. No pozor, já si chci zeptat, Andrejko, co tebe na Balneo Dance zaujalo, že jsme se dali dohromady a jmenujeme se J&A Balneo Dance, takže je to 50 pro posluchače na 50 a diváky. Jasně, no když jsi mi o tom prvně řekla, tak musím říct, že my jsme se 2 hodiny bavili úplně o něčem jiným, že jo? A najednou si špitla, jo, já jsem taky, víš co, autorka teď jsem vymyslela, nebo teď, ale už díl jsem vymyslela takovou metodu a já jsem, jak jsem to slyšela celý, co jsi mi řekla, tak jsem tenkrát řekla, no tak to musí jít do světa, že? Takže vlastně máme svůj projekt unikátní, wellness a spa proceduru je česká, je naše a nemá ve světě období, že J&A Balneo Dance, což můžou naši samozřejmě posluchači a diváci najít na našich stránkách. No a chci se tě zeptat, Janičko, co ty a jako zdravý životní styl? Tak já mám vlastně od roku 1990 jsem rekvalifikovaná kosmetička, vizážistka a aromaterapeut, takže zdravý životní styl mám opravdu, nebo věnuji se tomu, hledám různé cesty. A jsem moc ráda, že vedle Balneo Dance jsem také měla možnost poznat molekulární vodík. No to jsme obě měli možnost právě, že jo, teďka ho baštíme. Ano. Takže je to vlastně Recovery Inside, H2, Hirudobital a Cibra Active. A já říkám vodík na srdíčko, detox. Výborný, výborný. No a jaký máš teda výsledky? Tak obě si to dáváme, tak mi řekni svý výsledky. Ano. Tak já můžu říct, že i když jsem absolventem baletní konzervatoře pražské, tak už ve škole jsem měla velké problémy s dýcháním. Cože víme, jak to na sále je kolik hodin, že ano, takže to tě muselo potrápit. Opravdu mě to potrápilo, byla jsem z toho nešťastná. Takže když jsme se vlastně přestěhovali i sem, tak se mi děti smály, že vůbec neběhám. Ale když jsem začala brát vodík, tak jsem najednou začala běhat. Takže děti, ráno staneš, pěna běháš. Ano, běhám a děti prostě koukaly, jak to mamka běhá. Rozšiřuje plíce. Ano, rozšiřuje plíce, takže za to jsem moc ráda. A já to mám tak s vodíkem, že si ho beru ráno, teda před tím běháním. Potom kolem poledne si beru Cibra Active s Hirudobitalem, protože mám problém s křičovými žilami, takže... No, což nás, my tanečnice, k tomu tíhneme, že co si budeme říkat. Takže na to srdíčko, jak já říkám, a k tomu ten detox, zvlášť v dnešní době ten detox je moc potřeba. Takže funguje to. Mně to funguje teda, musím říct, na to být fresh, líp spím, co se týká toho vodíku a hlavně zase u mě problémy záda. Ano. Takže ty ataky a takový ty svalový, ten svalový diskomfort někdy je podstatně mírnější. Přesně. A ty mám dojem, že vím o tobě o těch migrénkách, že jo? Ano, právě. No, takže už zhruba možná tak 6 let trpím na migrény, ale můžu říct, že když jsem začala brát vodík, tak se mi to zmírnilo. A neberu ho až tak dlouho, tak se těším, že snad třeba se to dostane až do takové fáze, že třeba mi úplně zmizí, to by bylo úžasné. No říká se, že jsou případy, že po roce opravdu ty migrény se z toho zbavily, takže držím palce, protože vím, že tě to jako docela trápí, tak to by bylo moc fajn. A nedá mi nezmínit, to by určitě diváci mi neodpustili. Ty jsi vlastně byla taková hodně vidět jako teenager v těch slavných, můžu dneska říct, nebo velmi profilákových, jak se říká, seriálech té doby, které byly fakt jako kvalitně, já jsem je třeba velmi milovala.
Jeden z nich je mi všichni školu povinni, druhý cirkus Humberto. A chci se tě zeptat úplně tak jednoduše, jak se ti, jakou atmosféru si nasála tu školu těch legend, těch hereckých, jak to na tebe zapůsobilo celý? Tak bylo to pro mě úžasný. Já jsem si od malička moc přála vypadat jako Jana Prejsová. A paradoxně... To se mi docela jako splnilo. Si mě vybrali, protože... Pamatuješ si, jak jsme spolu volali, co jsem ti řekla, ano, že jsem mě úplně zastavila jako řeč, protože já jsem sama, že mluvím s Janičkou Prajzovou. No. Takže to se mi splnilo. A co se týká těch hereckých hvězd, no úžasný, Jaromír Hanzlík, že jo, to prostě, to je pan režisér Ráža. Ale Jirka Sovák taky. To jsou, prostě byly to legendy, opravdu jsem to nasávala, měla jsem veliký respekt. A co bylo vtipný, když jsme točili vlastně v Německu v opeře Cirkus Humberto, tam vlastně tu baletní, málo kdo ví, že tu baletní část jsem taky natáčela já, že jsem to já, ale tak pan Hanzlík říkal, no tak to je teda dobrý, já jsem tě my všichni školou povinni hrál tatínka a tady ti hraju dědečka. Zastávala, ty si vám hlála. Krásný. Takže krásný vzpomínky, já si myslím, že to známe z těch natáčení a tohle je dár. Já třeba si pamatuju, zase jsem zažila natáčení ještě se Zdeňkem Podskázkým, s těmihle legendama a to v nás zůstane, ano, to si neseme, prostě je to krásný, i to nás spojuje vlastně. Ano. A Janinko, na závěr možná takový tvoje poslání životní, motto mi řekni. Tak jsem maminka tří dětí, takže moc přeju ostatním lidem, aby hlavně měli rádi druhý lidi, nemysleli tolik na sebe, ale na druhý lidi i na děti, protože dneska se jim více pracuje, než aby se jim věnovala ta péče. A jsem věřící člověk, takže chci dělat radost Bohu a chci taky dělat radost své rodině, svým dětem, svým muži a všem lidem, který potkám. Jsi krásná a je to krásný poslání. Děkuji ti moc, mám ti moc ráda. Taky moc děkuji. A prosím tě, teďka si myslím, že si nabaštíme trošku vodíku a dám na ty zákusečky. Dáme si. Tak se mě krásně, díky moc. Pa, pa, pa.